Vítejte u dalšího dílu Hearthstone. Ahoj. Jak se to správně vyslovuje? Hearthstone, asi. Hearthstone? Já nevím. Je to takovýho. No, není to srdcový kámen, jak jsi myslel do nedávna. Já jsem si to nemyslel. Lel. Naši. Ty jsi to myslela? Ne, já jsem si to nemyslela. Já jsem tě na to upozornila, že to nemá se srdcem nic společného. Ale máme zlatýho šamana proti sobě. To znamená, že máme kombo v ruce. Jo. Tak budeš potřebovat minimálně 7 many, aby se... Já, ale to jsou všechny. No. Jedna damage, dvě všem. Jedna všem, 6 náhodně mezi všechny. A dobrý. No, dobře, já ho rozhodně teda odendám jedno z dreadů. A... jako rozumný člověk by odendal všechno, ale jak vidíte, co máme v deku, tak my rozumí nejsme. No, zombie, ta ho na začátku deprimuje a pak ho deprimuje ovce v druhý vlně. To je naprosto ideální začátek. Proti zlatýmu Warlockovi, teda šamanovi. Myslím, že musíme nasadit překvapivou strategii. Si to nevyhrajeme, ale bude to sranda. Léčivej bot. Co to děláš? Odstřeluj ho. Taky mu to nějak neubírá. Odstřel mu raketku tamhle. No, já chci jo odstřelit, co bych mu odstřelil ten to. To nejde. Jaký to ten... Jaký pomal je teda zlatý? No, proto je zlatý. Je ten to ten pryč. No, teďko je otázka, co dělat dál, protože... protože to vůbec nevíme. Asi nic, nebo si víš nic. Jo. Třeba nebudeme dělat nic. Hellfire. No, tak... To máme druhý odpálení na ovci, což je potom úder 5 na všechno kombinovaný. Nebo 6, když dáš ještě toho Dread Infernala ve stejným tom. Tom ve stejný kolo nedáš, no. Tak když tam budeš mít ovci kolo předtím. No, tak to už je někde na konci, to už. To nevíš. Tohle je divný Měli jsme si tam tu ovci dát. Naxramas. No, tak co teď? Ovečka. My jsme jako na ten shade docela připravený, jo? Já bych to mohl odpálit příští kolo. Tady Hellfire, jo? Možná to udělám. Uvidíme, co vysadí. Sebevrahu. Tak jsem tam dát taky tu ovci teďka. A to tam udělám. No. Kde? Měli to ty zombie. Prohoď. Protože neměla to zabít pořádně. Jeden totem. Nekonecká. Vidíme co a co. Musíme se s tím shadem vypořádat včas, jako. Jestli ho teďko neodstajím, jo, takže to je jednoznačný Hellfire. Bohužel ani nemá cenu útočit na něj. Ale myslím, že jsme... Mělo cenu útočit. Nemělo, to stejně. Jo, vlastně mělo, no. Měl by 28 teď. Ach jo, tak je. Já jsem nepočítal, že ten Hellfire mu bere ty tři, no. Co by, jestli prohrajem bo... Co to je? Co to je? Co to tam dal? Legendár, který má šanci. Náhodně, jo. Jsem na to zvědavej, jak se tohle vyvine. Zabralo to, jo, by asi vyhrybařil mu tam jednu kartu. To je zlý od něj, zlý. On asi nebude má zlatý. Zlatý totem. Nebude no. Zlatý, jen tak ten další stav. No, je mi to líto. Je mi to líto, ale budeme muset použít ovci. Vidím, no, to byl nám obránce, svině. Dej ovci. Dámy, protože minimage. Nebo můžeš toho Dread Infernála. Jo, to by možná bylo lepší.
Asi jo. Takže nezabijem toho rybáře. Doufám, že mu to teďka už nevyjde, to rybaření. Zase to vyšlo, to snad není možný, ten má takový štěstí. My hrajeme tak dobře. A myslím, že by byl čas na ovečku. Myslím, že ještě čas na ovečku není, konečně mu zabijem to za toho marku. Šílence. Šílenějšího. Toho ještě nedáme, toho dáme za chvíli. Tak tam něco ještě dej, máme moc karet, za chvíli se nám to nevejde do ruky. Myslím, že bude mít to žábu, a myslím, že bude mít žábu. A bude si karet, jo, 9. Neboj, já plánuju teďko užít ještě jednu. To bylo brutální teda. To bych neudělal pro svý nestvůry. Jo. To bylo pěkná žába, hej, tohle to. Čekej, teď jsi měl jenom jednu manu. Buď je žába to, jsem dal minci ještě. Buď je žába tohle, nebo je žába tohle. Víš co? Žábu? No, určitě to bude žába. Šaman má žáby? No, má. Už to tam. Už tam je, už tam, ne, čok. No, taky ne, dobře, no, takže žábu máš, jo. O, oh, nepěkná věc. To je zemlá, to je zemlá. Za dva, dobrý. Tam to mu to vzalo za 3, tomu nejslabšímu chudáčkovi. Jo, co to bylo za náč? L. 1-1. Tak to se dá dělat. Se dá dělat. Že by mu to štěstí pomohlo. Ještě jo, to se není možný. Svatý není z nějakého jako pochybního důvodu. No ale vyplácal tam hodně věcí, teda musím říct na nás. My teda jsme taky docela obětovali. Tak co dáme teď? No, tak teď dáme asi mé bombra, ne? Jo. Nebo co myslíš? Tenhle z toho, aby nám vrátil trocha života. Myslím, že je to potřeba. Máme 18. No, bych dal med bombra. No, tak dej med bombra. A pak dej tamhle okého, ogreho. No, já bych doufám, že... Netrev ho. Na dva, třeba dobrý. Ne. A tohle jsem chtěl pět. No, nedám toho tam. Ale zabil nám tu čtyřku. No jo, to se dalo čekat, když nás to by stejně padlo. Tak tam ještě něco vysáď. Přemýšlím, co by bylo nejlepší. Goula. Goula, dobře. Ať výzky má tu čest. Jsme ještě silnější než on. To určitě. Myslím, že mu jde hlava kolem z toho deku našeho. Zaklínač B. Výbušního. To je náš zaklínač B. Ještě prodáváme ovci. No ale B žádný nebylo. A nemáme ji jak odpálit, bohužel. No tak víš co, jak dal dva airshocky, takže ovce už se nezbaví, tak nemůže. Ale má 2, 4, má 6 karek, kolik má v balíku? Tak to bude další karek, ale nemá něco takovýho. No tak. Aspoň jsme odbavili, zavřeš, že za chvíli přijde druhý hned, ne? Co to je? To tak nějak bude to tém, jo? B kombo. BB. Počkej, počkej, musíme teď začít přemýšlet, protože nějak se nám to zvrhává. Máme sami divný věci. Jako ne, že by ovce neměla... Co je tohle, se nám nechá? Tohle, co tam dáme, tak zabije ten totem. Jako, je to docela možná dobrá volba, no. Jako to dej. Tak já tam dám i toho léčivce nebo obránce. Počkej, když tam něco přihodím, ne mechovitýho, tak to může trafit toho našeho. Takže já tam radši mecha. Bam. A je to. Tak. Tak co uděláš tou svou sekiro? Bych řekl, že bude mít i Doomhammer. Jako zlatý šamán. Určitě bude mít něco dobrý. A sakra. A sakra, s tím se nám těžko zbavovat. On to určitě dá tomu štít a nám musí přesto se probít. On. A na co je to dobrý, když to nemůže útočit? No říkám, že tomu dá štít, on se přesto bude muset probít, tady dá nějakýho obránce. Myslím, že je na čase vysadit naše ovce, aby věděl. Radši toho loket.
Mu to zabíjí normálně, ne? To je škoda, má to silný útok. Nemáme něco, co by... Co dělá ten... Tamten. Tenhle? Ne. To nic. Co teď? Teď budeme chvíli utočit na něj. Vidíme na ty kartu, protože... To už tam nedávají teda. A to už fakt čas není. A dáme tam tady našeho Hojbojkora, i když nemáme žádného démona v ruce, ale toho neví. A myslím, že díky tomu si ho nebude všímat teďko. To kdybys tam dal i Ogreho. Ale už na nás dal jednou Lightning Storm, jo? Možná má ještě jeden. No a Clockwork. Mecha. Myslím, že ho udělat jako na ohledu, jako aby jsi prostě ten spare part, aspoň když už nic. No něco. Ale, jo. Shit. No nevadí. Jsme neměli ho tam dávat, pak bychom měli jistý úder na tohohle. A nevím, proč to tam dál. No, protože jsem si myslel, že na ní nebude útočit. No a teď, když tam vysadíš kombo B, nebo B kombo. No tak přijde celé naši to. Já ti tam vysadit nemůžu, dokovat nás nevyčistí. Dobrý, tak teď si ho odpoutal, teď budeme moc útočit. Teď to začíná být nebezpečný. Teď to začíná být extrémně, teď dám Wind Fury a skončili jsme. B kombo, bohužel budeme muset začít uřadovat, takže ho nemáme jak odpálit. Tak zabij totemy. Totemy zabijí? Tak ty posilujou hodně, ne? No, přemýšlím, jestli bychom to nezvládli s těma ovcema nějak. Když obětujeme tyhle ty dva, jo, dáme tam dvě ovce. Jak je odpálíš? No, na to se spolehat nemůžeme. Takže máme tu nemáme žádnou možnost odpálení ovce. To znamená, že jsme na tom bídně. Jsme na tom hodně bídně a nezapomeň, že ovce uberou i nám. Já to nezapomínám. To je minus 4. Můžeme mít jeden bídí životek. Můžeme zabít jeden totem reversing switchem. Platí se to? Se jo. Co teď? Tohle musíme zabít, no. Jsme si hráli a jsme si dohráli teda. Můžeme zabít jeden totem. Děkla. Asi já si musím líznout. Nebo ne. Dělej, dej tam obránce nebo něco. Dám tam obránce. Ty konec to. Rekordní trefa. Nemůžeš mít aspoň jednou trefu, pořádnou. Teď víš, že nemáme v ruce démona. Hm. No ještě žijem, no. Jen tak tak. Jsi nám tam scházel. Ty jsi nám tam scházel. Ale my tě můžeme docela nevyště. Tak počkej, máme 11. Jako můžeme ho vylidnit, no. To jo, ale máme 11 na ploše. No, víc nemáme. Hmm. Takže než odpálím toho našeho mecha, tak jsem nám Tinker tam techničnou. Ne, nemáme léčícího už v ruce. No, tak co teď? Asi tyhle ty dva na toho, ne? A mé se má jeho. No, tam toho už znič, protože ten nám to docela poškodil to. Který? Tenhle. To má jenom tlaku. Takže budeme ničit. Pak mu nepřijde něco to. Ale no, přijme jim tak. A ještě máme něco na odlohy. Tak se tam udělali. Radši ne. Pro ty ovce.
kdybychom tak měli čím je odpálit tam před tím to minulý kolo, bychom tam byli o dost líp. A nemůžeš nautočit prostě jedným svým autem? Ale on se vzdal. Tak jsme zlatýho šamana dostali. S naším hodně výbušným dekem. A to jsme neukázali všechny svoje silné stránky. Myslím, že jsme měli docela smůlu v některých momentech. Zvlášť ten náš útočil dvakrát. A když jsme ho neměli jak dostat, jako... No, jako on už neměl karty, kukni, co to měl v ruce, že jo. Jak může být zlatý, když se takhle jednoduše vzdává? On nebyl tak špatný, jako to si nemyslí. A my jsme tak dobrý, Ne, my nebo jsme byli akorát hrozně neočekávaní. Všechny jeho plány jsme mu narušovali. Silnýma nestvůrama včas vytvořenýma a tak. Dobrý no, tak příště budeme na 18. No, tak se mějte. Ahoj.